Čaute, tady Michal Černý, ahoj. Jak všichni jistě víte, jsme všichni zavřený v karanténách, od zítřka to možná bude natrvalo. Tak nám nezbývá nic jiného, než si tu karanténu trošku zpříjemnit, tím, že se nám teda ty soutěže zrušily. Takže Czech Dance Masters z obýváku, tady jsem, a zavolgujeme si, jo? Snad vás to bude bavit. Dvě osmičky, easy peasy. Začínáme takto, prosím, pěkně, jo? Ručičky mi jdou. 1, 2, 3, 4, ještě jedno. 1, 2, teď klepu tím zápěstím jako páv. 3, 4, dám 5, 6 a zatočím 7, 8. Ještě jedno, 5, 6, 7, 8. Jdu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pozad mi ruce dělá jenom tohleto, loktama od sebe, šup, šup. Jestli chceš, tak máme i zápěstím, jestli nechceš, nemusíš. Jenom tohleto, k tomu přidáš nohy, že jdeš jenom hop, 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 hop. S těma rukama to je tohle. Jdeš hop, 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 hop. Jseš tady, pocit, půjdeme základní catwalk, že jdeš jenom pravá, levá, teď půjdem dvakrát, pravá, hop, hop, jo, odsaď jdu dopředu, do strany, na kolena se skrčím, jdu nahoru, aha, od začátku, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Je to asi více než osmičky. Jdu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Odsaď jdu. Pravá, levá, dvakrát pravá. Jo? Potom tady jdu. Sem, sem, nahoru, dolů. Mhm. Ještě raz. Udělali jste dvakrát. Hop, hop. A jdeš hop, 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 nahoru, pravá, leva, dvakrát pravá, co bylo dál, jdu hop, pardon, hop, nahoru, dolů, odsedu základní catwalk, teda catwalk, duckwalk, pardon, a půjdeš jenom pravá, leva, 1, 2, 3, 4, odsed vyskočím nahoru, 5, 6, 7, 8 do dipu. Aha. Od začátku pak hudba. A trénujete doma, jsi poslední už teď, protože jsem starý pivo, jo? 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A jdeme na to. Tak, hudba. Zatancuju to jednou, jo, protože to je Instagram TV, takže si to můžeš přetáčet. Nebuď líná! A já jsem. Tak jo. 5, 6, 7 a. Hej, děkuju, že jste stávali velikou bejváčku, který by the way není můj. Karanténa mě poslala úplně do jiných koutů téhle republiky. Takže, mějte se krásně, a snad se vidíme aspoň na jedné soutěži, a když ne, tak ono se stane velký kulový. Aspoň budete doma trénovat, to budete lepší příště a já nebudu muset dávat tak hrozný známky. Čaute.